videu měly být tipy a triky na Pillars of Fate, ale bohužel život je život, nepovedlo se mi to a bylo tam spoustu failů, takže se podívejte na to, jakou bolest jsem při tom natáčení prožíval. Takže jdeme na to. Čau, tady máme na Apex a v dnešním videu si zahrajeme Pillars of Fate na Survival Games. Dejte like, odběr a my si jdeme zahrát nějaký ty hry a samozřejmě ukážu i nějaký tipy a triky. Takže tu máme první hru a mohli bychom... Musíme tady skočit dolů a vzít vlastně ty slime bloky, aby jsme mohli skákat dolů a ty karpety, protože pomocí těch karpetů... Au, ježumania, prostě proč bych to dělal, ježumania. Dobrý prostě, nevadí, menší fail, nevadí, pozbírám se tady ty koberce. Půjdu tady dál na druhou stranu. Ne, co, proč? Proč? Šmarga, prostě tohle nedělejte. Nikdy nedržte pravý tlačítko myši. Nikdy. Jinak se vám stane přesně tohle. Dobrý, jdeme hrát další hru. Je to už 8 hráčů, takže dobrý. Můžeme jít dát rovnou další hru. Nevadí, prostě stalo se, no. A co jako. Dobrý, takže jdeme na další hru za 5, 4, 3, 2, 1. OK. 7 vteřin. OK, dobrý. Doufám, že jsem třeba sheep nebo snowball nebo něco, to je strašně tady overpower, to s tím zhodíte úplně každýho. No, to je takový typ. Když získáte snowball, tak zkuste někoho zhodit. No, každopádně to mám asi první tip. No a vlastně druhý, protože tam toto. Tady vždycky otevírejte ty dveře a takhle se do nich vlastně vejdete a takhle máte jakoby 2 bloky, takže máte výhodu. To dřevo si nechám někdy do budoucna, ať mi jakoby zůstane. Bylo by to dobrý. Takže dáme soul sand, ok, glass bottle, bridge stairs, dáme pod sebe bridge stairs. Vyhodíme. Dispenser, iron ore, ok, oak fence gate, ok, iron. Chtěl bych se to vystavit co nejvíc a potom jít po nich. Ok, boty, diamanty, to se nechám líbit. Si to vyhodím. Ok, lanternu, tu položím. To nepotřebuji. Pozor, střílel. Ok, dobrý. Střílel na něj. Kaldron. To je taky další tip. Můžete se do něho schovat. Aha, dýně to nejde položit. Dobře. Zajímavý. Ok. Ona zmizí. Ok, dobře. Takže dáme seal lanternu, co si tady položíme. Furt to prostě to nefunguje. OK. To vyhodím, je mi to k ničemu tím pádem. OK, tady jsou nějaké zbytečnosti. Teď se vypadá nějaký potion. Z té dveře, mohl bych mít high ground ještě, ale jde to, jo. Když tady dáme do boku to, ne, aha, už jsem dost vysoko, dobrý. Tady někoho zabil někdo se snowballem. OK, dáme radši do on po mně hází snowbally. Au. Vidíte? Takhle vám kaldron může zachránit život. To vám doporučuji. Jestli máte kaldron, tak do něho jít, protože teď mě to třeba zachránilo život před snowballem. Což bylo fakt dobrý. Fakt dobrý. Takže dáme tady další kaldron, do kterého se můžu zase schovat. Kdyby náhodou. OK, dáme si tady redstone block. Schovám se do něho. Fence gate. Uděláme redstone torčku. Další blok redstone, 2 blok redstone za sebou, no nic. Ok, sandstone, položíme další sandstone. Papír vyhodíme, ok, to jsou takové zbytečnosti. Akáciový dveře, ok. Proč jsem vyhodil ten gold? Dobrý, to už je jedno. Rozkraftíme si to. Dveře nepotřebuju. Gold kartku taky ne. Helmu si nasadím diamantovo. Se hodí, že jo, zbroj z diamantů. Keď tady toho zhodil, dobře. Vyhodíme sem, dáme si tady crafting, helmu vyhodíme. Glass pane tady položíme. Teďka, myslím, že to máme docela vyhraný, hej, neříkám nic. To máme vyhraný, hej, já na něho skočím, mám high ground, to bude dobrý. To vyhraju. To bych měl vyhrát. Co? Ne! On měl snowball!
jsem si toho nevšiml. Proč všichni jsou tak lucky? Já jedinej prostě ten snowball nedostanu, ale oni ten snowball prostě dostanou. Proč je ke mně to tak nefér? Fakt to jsou pilíře bolesti. No dobrý, jdeme na další hru. Dáme si tady, okay, tady ty se rozjíždějí, takže Pill Water, to je takový to, ta mapa, kde je na prostředku voda. Když se může skočit, ale do ní většinou neskákám, protože potom na vás můžu kdykoliv skočit, když vy se nedíváte a zhodit vás, což je nevýhoda. No, takže 5, 4, 3, 2, 1. Tak, ok. Proč nám, ale akorát jsem nikdy nepochopil, proč vždycky nás to dá jakoby dozadu. No nevadí. Ok, je nás tu 8 nebo 7, nevím, to je jedno. Slimeball, ok, k ničemu. Spruces. Nevím, on doví. To je Iron Sword, ten si nechám na potom. Teď se mi hodí. Sklo. Ok, dobrý, dá se, to v pohodě. Ok, už maximum bloků. Půjdu tady na toho týpka. Dám si tohle. Ok, tak. Někdo někoho zabil s vajíčkem. No nic. Ježmarja, zase další snowball. Ne, jo. Jo, byl to snowball, prostě snowball, proč? Jdem na další hru prostě. Ježmarja, další snowball to byl. Dobrý, no, tak vyhodím minecart, ok, dobrý. S TNTčkem. Ok, sní žádný bloky, yes, jsou sent. Ok, nasadíme si pěkně. Dragonek, proč ho nepoložit někam portnout? Mám tak děží, portl se dovejdu. Hey Bale. Ok, diamond block, už jsem na vrchu, ok. Další boty ty mám stejný, takže je vyhodím. Ok, dobrý, helmu si nasadíme, že ano. Tu trošku vyhodíme, diamond block si dáme dozadu, abychom, kdyby nás hodili ten snowball nebo něco, tak abych se mohl zachránit. Chleba nepotřebuju, music disk taky nepotřebuju, ok, to si rozkraftím. Milicium dám, další dřevo, ok, hodí se, jsou 4 bloky. Tak, teďka Borka se o něco snaží, hej, a nelíbí se mi, ona jde po mně. Ne, prostě proč? Proč jdou všichni po mně, prostě proč? Nikdo mě nemá rád, nebo já nevím co, proč jdou všichni po mně, prostě, fakt, já chci jít pryč. Ne, prostě, dáme ještě další hru, prostě, fakt, proč jdou všichni po mně? Proč? Prostě proč já jsem hlavní terč? No dobrý. Tak, počkáme těch pár vteřin, než se to zapne, no už jen 20 vteřin, to se fitne. Když se tady mezi tím zaskáká nějaký ten parkour, protože jo, prostě proč ne? Co by se tady v tom lovíčku jiného měli dělat prostě. Tady nic jiného není, kromě toho parkouru. Prostě nic jiného se tady regulérně dát nedá. Dělat nedá prostě. No. Ok, dobrý. Tak. Teďka je toto XL, takže nás tu je 12. Bych si měl dávat větší pozor, hej, ale snad teďka nikdo nebude mít takový štěstí. Ok, diamond block položíme. Leave dáme, ok, zatím dobrý. Máme bloky, milk bucket nepotřebuju, tady není poison. Tripwire hook nepotřebuju, bricky dáme pod sebe. Kuře nepotřebuju, lava chicken si dělat nebudu. Iron ore, ne, ok, dobrý, ok, zatím v pohodě, zatím chill. Ale vidím, že už tady někdo někoho zhazuje s vajíčkem. Ok, hopper, chestplate. Ne, zase mě zhodí s snowballem! Co to je, proč všichni? Já ani jednou za těch několik her, co tady hraju, tak nedostanu snowball, ale oni ho každý dostává každých 5 vteřin. A vždycky mě zhodí, vždycky já jsem ten hlavní terč. Prostě proč? Prostě fakt to jsou pilíře osudu, nebo jak to je v češtině, to je jedno. Prostě proč já musím být ten hlavní terč tady vajíček a snowballů a všeho tady toho možného prostě. Dobře, no tak si tady doskačem. Parkour, dobrý, nedal jsem to prostě. Už jsem ani naštvaný tady z toho, prostě fakt jsem nedal. Abych tak možná 2 poslední hry.
Ale jinak. Tady můžete když tak skočit tady z té chalupy, no tady ty slime bloky, no musíte skákat celý ten parkour až sem. A tady to prostě přeskákat, no ale prostě já to nedám, že jo zase, protože co bych to nebyl já, kdybych to nedal. Kdyby tady to je zase tohle, takže tady, že jo, pravděpodobně asi skočím dolů. Jo, zaskočím dolů, okay. Tentokrát si nenechám zabít, dobrý. Tak slime bloky, okay, nabereme tady z té karpety, potom to sebrat ty ostatním. Potom tady ti dva fajtijou, okay. Chestplate. Okay, co zkouší, on si dovoluje, pojď. To jsi udělal chybu, že jsem na slime boy. Yes, zhodil jsem ho, let's go. Zabiják, pixelák, napište do komentářů. Do prkínka, co to je? On prostě prošel, no dobrý, jdeme na další hru. Takže tady už nevím, koliká ta hra to ani je. Prostě jdu hrát dál. Popy, zatím žádný block of iron, na který si položíme, botičky nasadíme, raukot vyhodíme, bookshelf nandáme, kol vyhodíme, arrow si necháme, kde vypadl luk, se mi hodilo, bych někoho zhodil, ho majznul a konečně bych si vybil prostě toto, prostě všichni jdou furt jenom to, šípy a vajíčka, já jen to snowbally a já prostě nedostávám nic takového. Okej, loďkou to bych se mohl potom zachránit. Podzol, okej, spruce door, nemůžu, okej, už jsem na limitu, okej, protože, dobrý, dobře, teď se zastavím na ní, tady k němu, okej, a mohl bych to tady, a ještě nemůžu, okej, tak to dám tady z boku, tak, haha, myslím si, že se tam položím blok ještě, ne, on jde na, ne, prostě, dobrý, dneska už to nemá smysl, dobrý, už konec, prostě fakt, já chci jít pryč. Dobrý, když toto video bylo plný failů, doufám, že se vám líbilo, zanechte like, odběr, zvoneček a rozhodně se vidíme u dalšího videa, takže čau!